přepínání mezi mapovým oknem, vrstvou a tabulkovým zobrazením objektů vrstvy. Pojďme si ukázat, jak umožňuje mapová aplikace Mavis Geoportál pracovat s jednotlivými prvky. Úvodní zobrazení mám otevřenou ortofotku, vypnu si, nechám si bez podkladu. Vypnu si i katastr, nechám si pouze ulice a půjdu se podívat ku příkladu na veřejné osvětlení, na pasport veřejného osvětlení. Najdu ho ve skupině veřejné osvětlení a vidím, že bude obsahovat lampy, rozvaděče, rozvody veřejného osvětlení a veřejné osvětlení příslušenství. Na to, abych viděl tyhle ty zaškrtnuté vrstvy, musím zaškrtnout až nahoru celou skupinu, až se mi načte, zobrazí se mi jednotlivé prvky a naskočí i lampy. Si tady přitáhnu a pojďme si ukázat. Tohle je mapové okno a každý prvek nějakého pasportu, v tomhle případě třeba lampa, tady světelný bod, když si do něj kliknu, má možnost si zobrazit ještě další dvě položky. Jedna je detail, formulář toho prvku, pak se mi vlevo ten seznam vrstev přepne do zobrazení detailu toho prvku a k němu ještě přiložené soubory, v tomhle případě obrázky, fotodokumentace příslušného prvku. Tak, Mavis Geoportál u většiny svých evidencí umožňuje souběh zobrazení mapového okna, detailu jednotlivého prvku, přiložených dokumentů daného prvku a přepínání mezi detailem jednoho prvku a celou tabulkou daného pasportu nebo dané vrstvy. Mavis Geoportál je databázová aplikace, mapová, to znamená každá vrstva zobrazená v organizéru vrstev má také svoji tabulkovou reprezentaci. Tady vidíme, že jsme ve vrstvě lampy a její tabulková reprezentace je tahle tabulka. Tabulka umožňuje vyhledávat, přepnuli si ji do režimu vyhledávání, můžu si třeba nechat zobrazit všechny lampy, které se nacházejí na ulici Bořivoje. Každý prvek má svoji vlastní tabulku atributů jednotlivého prvku. V něm jsou i přiřazené jednotlivé přiložené dokumenty, v tomhle případě fotodokumentace toho světelného bodu, té lampy. Přepínám se mezi detailem a detailem přiložených souborů a detailem datovým. A mohu si samozřejmě nechat i ten prvek, který teď jsem si nechal zobrazit, tak si mohu i nechat najít v mapě. Tohle tlačítko, respektive tato ikonka lupy s pluskem, provede zoom na prvek v mapě. To znamená, takhle si nechám vyhledat, kde v mapě se nachází příslušný prvek tabulky. Zase můžu přejít do jeho detailu, můžu přejít k jeho přiloženým souborům. Většina evidencí zobrazených v organizéru vrstev má k sobě přiřazenou tabulkovou reprezentaci, mapovou reprezentaci a k detailu jednotlivého prvku i okno přiložených souborů. Mohu přepínat mezi jednotlivými části zobrazení, přecházet z kompletního seznamu, vyhledávat nad kompletním seznamem, nechat si zobrazit prvek v mapě a tak dále a tak dále. Tolik k přepínání mezi mapovým oknem, detailem prvku a jeho přiloženými dokumenty.
Tahle lampa nemá u sebe fotku. Tahle ano, vybereme na parkáně. Lampu číslo 1061, nechám si ji najít v mapě. Některá tady z těch. 1061 je tahle. A můžu přejít do detailu atributového, do detailu souborového. Vidíte, že to je nějaké podsvícení, které patrně nasvěcuje budovu vedle. Když si ji budu chtít položit do souvislostí, zapnu si ortofotku a ano, je to lampa nasvěcující zeď kostela. Tímto způsobem lze zacházet se všemi vrstvami, které se nachází v projektu příslušného správce či v projektu příslušné obce.